tu nabíračku. Můžeme vrchovat to naplnit jenom s pomocí Krista. Proto prosadit myšlenku, že Kristus je ten zdroj, ze kterého my můžeme ten svůj duchovní pokrm čerpat, je tak těžké prosadit. Hlavně tady v těchto posledních letech je tady o tuto myšlenku přímo urputný boj. Je tolik směrů a cest, které člověku říkají, ano, můžete se spojovat s Kristem, ale on není tak důležitý. On je jeden z mistrů. Jestliže vám někdo vezme váš zdroj, odkud můžete čerpat sílu a milost pro sebe a pro ty všechny ostatní, odkud potom tady tuto sílu chcete brát? A z čeho chcete svým dětem a těm, které milujete, dávat? Vrátím se tedy k tomu jménu Ježíš, které pro všechny, kteří jeho inkarnaci prožili jako svědci jeho synovství Božího a jeho vzkříšení těla, které je základem pro dnešní transformaci. Musíme lidem říkat pravdu. Nemůžeme si říkat už dnes, on je čas, až ten člověk dozraje. On bude potom těm myšlenkám otevřenější. Protože ten čas již je tak blízko, že oni nám to jednou vyčtou. Ti, kterým jsme neřekli. Ti, kteří jsou v naší rodině, na našem pracovišti, ti, kteří potkáváme v nějakém rozhovoru, v tramvaji, na ulici, prostě kdekoliv, naši přátelé. Jestliže my to neřekneme, samozřejmě ze začátku pro ně alespoň trochu přijatelnou formou musíme přihlížet k jejich úrovni. Jestliže jim to neřekneme, oni nám to jednou vyčtou. A my jim řekneme, ale vždyť stejně bys to nepřijal, nebo stejně bys to nepřijala. Vždyť se podívej, jaké jsi měl řeči, jaké myšlenky, jaké reakce. Oni nám řeknou, ale stejně jste nám to měli říct. Měl jsi nám to říct. Měla jsi nám to říct. Protože podle toho, jak já teď vypadám, půjdu do sféry, kde budu žít víc, než jsou věk věku. Toto bude moje situace, která je delší než celá historie lidstva na zemi. Tak to budu vypadat. Takové budu mít omezenosti. Nebudu se vydávat se svými dětmi, neměl jsem jim co dát. Já bych se snažila na poslední chvíli. A také na konci tady tohoto starého ekonomického systému, který vlastně znamená začátek nového a přechod do nových zákonitostí a skutečností, bude přerozdělování majetku. Ten majetek nebudou ty domy, které vidíme. Nebudou to ty bankovní účty. Nebudou to ty zahrady, auta, lesy, které vlastní někteří lidé. Ale bude to ten duchovní výdobytek. Ten duchovní kolář.
A protože času je tak málo, my již nic nedoženeme. Země měla být dávno evakuována. A andělé pracují víc než na 100%. A od každého dne vůbec, aby ta transformace, která se zatím realizuje z 50%, aby aspoň těch 50% z toho původního plánu bylo uskutečněno, anděle musí pracovat víc než na 100%. Stejně jako vyšší galaxie. Stejně jako civilizace vyšší galaxie. My již nemáme čas tolik toho vydobít, ani pro sebe, ani pro své blížní. Natož, abychom z toho rozdávali dál. Se samozřejmě modlíme, ty modlitby jsou úžasné, ale je tady ještě takový osobní podíl, osobní oběti, osobní výdobytek vlastního života, který vlastně vytváří něco, jako při tom přerozdělování, ono se často při tom přerozdělování peněz nebo nějakého podílu při zisku mluví o koláči. Takže jednoho dne, a ten je již blízko, se bude přerozdělovat koláč hodnot. A bude to tak, jak už Ježíš o tom mluvil v Novém zákoně. Nemocný jsem byl a nenavštívil jste mne. On bude mluvit nejž k členům ten člověk, který se bude dělit o ten svůj výdobytek. On bude se rozhodovat mezi svojí rodinou, mezi svými dětmi a mezi těmi, které dále v životě potkává. Ale i oni po něm budou natahovat ruce a oni budou potřební. Ale žádný z nás, protože ta transformace se koná jenom z těch 50%, nebudeme mít ten podíl na tom koláči, na tom celkovém výdobytku tak velký, abychom z něho mohli až tak moc dávat. Budeme opravdu šťastní, jestli z něho budeme moci dát těm svým nejbližším v rodině a tím nějakým způsobem srovnat svůj pobyt s nimi ve sféře, pokud s nimi dál budeme chtít být nějaké z těch vyšších sfér. A budou volat ti, kteří jsou dnes nemilosrdní, anebo myslí jenom na to, jak si pořídit to nové auto, jak si pořídit lepší dům, jak si zajet tam nebo onam, protože na to duchovno ještě je spousta času. Nic není vidět, žádná transformace není vidět, nic se neděje. A potom, když uvidí ten koláč, který se bude předělovat, budou volat prezidenti, budou volat ministerští předsedové, budou volat ředitelé a majitelé bank, lidé z vysokých pozic. Protože oni možná na té své nabíračce, na té duchovní, nic nebudou mít, co by mohli dát. Ale ještě tady bude ten společný výdobytek toho lidstva, který bude předělován. A každý duchovní člověk tím svým přínosem tam má nějaký ten svůj díleček. A bude se moci ještě dál rozhodnout. Nechám si ho, protože jestliže si ho nechám, tak budu moci pracovat na kosmických projektech. A jestliže se o něj podělím se svými nejbližšími, tak alespoň budeme na té nižší úrovni spolu. Prostě jim to dám a budeme někde spolu. Ale co ti, kteří tady ten žádný podílek nebudou mít? Budou volat na ty duchovní lidi, dejte nám aspoň kousíček pro nás a pro naše děti. A tam je vlastně již ta realizace těch slov Ježíšových.
Nemocný jsem byl a nenavštívil jste mě. Nepomohl jste mi. Ve vězení jsem byl a nenavštívil jste mi. Nedostatek jsem měl. Nepodělili jste se mnou, nepomysleli jste na mne. Proč by měl mít duchovní člověk jiné myšlenky, když i pro ty nejbližší z té svoje rodiny mu zůstává tak málo? Tak málo. Za situace, kdy člověk měl pro svůj vývoj duchovní tady na zemi tak mnoho překážek, tak nebetečný překážek. Takže tak, jak těžce chudá matka pekla a vytvořila koláč pro svoji rodinu, aby nasytila své děti z posledních peněz, z mála. Tak jednou po takovém koláči budou hladovět ti, kteří měli takový problém s milosrdenstvím a kteří tak urputně a s tvrdým srdcem vykonávali, protože tomu měli ještě do nedávných dnů povolení v rámci toho, že Země byla trestnou karmickou planetou. Takže tady tito lidé k tomu měli povolení. Ale Kristem neustále otevřenou cestu. Vždyť nemusíš. Vždyť můžeš být láskyplný. Vždyť můžeš být dobrý. Vždyť to je jediné, co je od tebe žádáno. Na konci tady této epochy, aby si dosáhl. Jemnocitu, ušlechtilosti myšlení, vědomí si své sounáležitosti jako člena rodiny Boží. Nikdo ti neprodá, od nikoho nekoupíš rozpouštění svého ega. Lidé dnes již někteří chápou, že je nutno rozpustit si své nižší já, zbavit se ho, aby mohli jít výše. Ale to se nedá koupit. Myslíme na Matku Boží, na ženský nádherný princip Krista, na Boha Matku a na Boha Pannu. Kéž, dokud je ještě čas, a může to být už jenom několik hodin, několik dnů, maximálně několik let. Kéž hovoří líbezným hlasem lásky ke každému srdci člověka, k jeho duši. Kéž zpívají o lásce, o kráse a o štěstí duchovním, které člověk vydobývá, ale nekoupí si. Může ho dostat, ale jenom z výdobytku těch, kteří vydobývali, kteří pracovali, kteří milovali.